Zdravím vás z Tábora. Nedávno tato budova staré radnice za mnou schodila plášť lešení sloužícího k opravě fasády. Tato budova byla postavena jen pár desítek let po založení města. A právě nyní, v těchto dnech, se pokouší skupina muzikantů z celého světa sfouknout prach z letitých notových zápisů slavného husitského chorálu Ktož jsou boží bojovníci. Tento chorál sloužil v době svého vzniku, v době založení města, jako jakási husitská hymna, jež posilovala bojovníky a jež měla pověst, že umí zahnat nepřítele. Je pro město Tábor pravým svátkem, že může právě v roce 600. výročí svého založení být jakýmsi prostředníkem ve snaze muzikantů z celé planety podívat se na tento klasický chorál současnýma hudebníma očima. Chtěli bychom všem aranžérům, instrumentalistům, producentům a technikům za tuto energii opravdu srdečně poděkovat. Zdaří-li se vše podle plánu, bude premiéra tohoto díla v podobě videoprojekce uvedena v sobotu 12. září zde v kostele Proměnění Páně na hoře Tábor. Přeji nám všem, ať nás provází zdraví, pozitivní nálada a hudba, ať nadále spojuje svět, jak to mívá ve zvyku.